Zelda je hodně osamělá. Hodně osamělá a chce to všechno, co má v sobě, s někým sdílet. Což se Scottem ne vždy daří. Tak hledá. Nehledá sebe, ale hledá i právě ty lidi, se kterými by to mohla sdílet. Chtěl bych poděkovat všem, kdo jste dnes vážili cestu až sem. Všem vám, kdo jste dnes přišli, abyste si poslechli čtení z mé nové knihy povídek, která nese název podle jedné povídky, mé oblíbené. A sice Takový pěkný pár.